Ahoj, já jsem Milo a dneska je tady se mnou Ondra. Ahoj. A rozhodli jsme se vytvořit projekt Udělej radost, kdy budeme chodit po městě a budeme dívkám dávat květiny za společnou fotografii. Takže budeme se střídat my dva a uvidíte vždycky fotografii nás na Instagramu. Tak jdeme na to. Krátká tradice. Ahoj, můžeme tě na chvilku zastavit? Ne, prosím. Prosím, ne na chvilku. Děláme takovou akci, jmenuje se to Udělej radost. Když se mnou vyfotíš, dostaneš kytku. Je úplně jednoduchý. Pak jenom fotku. Nechceš? No, já to Připrav mobil. Se mnou usmívej se, ale jo, aby bylo, že máš radost. Fotíš, nebo co? Uvíš s tím bude. Ale si vezme. To máš od nás. Jako dárek, tak jo. Děkujem za to, za spolupráci a měj se. Ahoj. Teď na tobě. Ahoj, já jsem Ondra a tady natáčíme projekt. Rozdáváme radost. Ten projekt spočívá v tom, že jestliže se se mnou vyfotíš na Instagram, tak dostaneš květinu. Jdeš do toho. S ním. Kterou chcete? Vyberte si. To je jedno. To je jedno. Dělej. Jo, tak je. Taky děkuju. Mějte se. To je dobrý. Díky no. Stačí. Díky holky, máte to už. Můžeme na tohle časem vyrušit. Dobrý, vteřinka. Ahoj, děláme takový projekt, rozdáváme radost. Když se mnou vyfotíš, nám ty kytku. Jo. Můžem? Jo, jasně. Vyber si barvu. Nebo? Jo. Tak písku. Tak. Jo. Trošku technický problém. Tak Tak. děkuju moc. Vteřinku. Trošku technický potíže. Jak to je? No. Já to už některát To věděl. musíme ještě tak ještě chvilku, ale nesmíš Dobrý, moc víc, dobrý. jo? Tak, když tak, nějak na mě, usmívej se, ať je vidět, že máš radost, že se jenom máš kytku. Fotíš už. Tak, Děkuju moc. za málo, děkujem. Ahoj holky. Mohu vás vyrušit na chvíli. Koukám, jestli vás trochu překvapil. Nevadí. My tady děláme takový projekt. Jmenuje se to Rozdáváme radost. Udělej radost. To je to. To je jedno, Spočívá to v tom, že jestli se mnou vyfotíte, tak dostanete kytku. To je fér. Jo, jdete do toho. To je jedno. Si? Podívám si. No, mám to nějak trošku... Tak mi dej jedno. Počkej, To nemusíte. rozeber to. Děkuji. Jo, a je to. Čekáš na zadní strany, stoupni si k ním. Jo. To je super nápad, no. Já si nějak potřebuji přikrčit. Fajn. Tak, úsměv, usmívat. Srdce to točí. Ahoj, ahoj. Dobrý den. My tady teďko tvoříme takový projekt nový, jmenuje se to Udělej radost. A spočívá to v tom, že pokud se s náma vyfotíš na Facebooku nebo na Instagram, to už je jedno, tak ti dáme květinu. Jdeš do toho? S ním, ne se mnou. Na jaký to jako účel toho? Dostaneš kytku. Máš květinu zdarma. Pro radost jenom. Takže máte radost z fotky a na skýtky, jo? Nebo jak? No, v podstatě. Jeden proto, aby jsme udělali radost. Tak co? Tak klidně, jestli Vyber to si, není. tam se zbývá. Tak to tuto. Stoupni se do něj. Miloš, já tě zabiju. Okay. Tak vypadá i Hodně vysoká. Taky ale. Já vím. úsměv. Dobrý den. Jo. A ok, můžu vás nastavit na chvilku? Děláme takový projekt, jmenuje se to Udělej radost. Když se mnou vyfotíte, dávám květinku. Tak jo. Už si nemůžete vybrat, už máme tady poslední den. Takže... Je to jedno? Tak.
Já jdu mezi vás. Tolik vyšší ještě nejsem, je to dobrý. Buďte rádi, že se chodíte s ním. Okay. No jasně, takový si pojďme. Jo, dobrý. První fotka. Druhá fotka. Dobrý. Tak a kdybyste to chtěli najít, tak dejte hashtag radost dítě, jo? Bez záčků, bez čárek, bez mezer. Děkujem, mějte se, ahoj. Ahoj. Tak jak jste mohli vidět, není vůbec složité někomu udělat radost. Nemusí to být hned kytka, stačí prostě rozdávat radost kolem sebe. Pokud máte nějaký vlastní nápady, nebojte se nám napsat, můžeme se dohodnout, domluvit a udělat něco dalšího. Pokud byste chtěli, klidně nám můžete poslat i vaše příspěvky, jak jste někomu udělali radost. Budeme se na to těšit. A to už je pro dnešek všechno, nezapomeňte nás podpořit, dávejte palce, sdílejte, odebírejte a uvidíme se opět příště a učí se s váma Milo a Ondra. čau. Ahoj.